Pojď se k follow, tyjo, Černo. Díky, díky. Víš, že tady máš Twitch, že bys mi dal follow? Mám? Tak, na co čekáš? Tam mám, já se s tím nějak já jsem ti to posílal na to. Do toho chatu na Messengeru, jak máme. Na ten Warzone. Aha. Jak jsi tam dostal? Jo, takhle, no. To je masakr teda. No, tak tady máte muničák aspoň. Dík, no. Někdo bude něco kupovat. Helikoptéra. Lol, to východě pošli. A oni do mě čedí? Ty vole, ne. Střecha, střecha, přichází. What? Ej, what the fuck, jak mě jsem daleko. Já, tak on byl za zdí a úplně mě ty vole vyndal, jako. Půjde, nechápu, počkej, zvači jsem, byl na té střeše. Míša tam kepí, fakt, přistává tam. Přistává tam, ten co zabil. What? Down? Já taky nemám nic, ty jako. Kdo padá? Down? Bacha u loadoutu, down. Pěkně. Na střeš, za tím, za tou zdí. Já ho vidím, tady. Tady je, nemá skoro nic. Měl ještě nápor. Ten Michal je zabitý. Hej, ne. Do řítí. Hej, ta střecha je masakr. Michal je tam kempí, kdo neví vůbec. Já mě neví, jo, co? Ne, on si ani neví. Sundej houto, loadoutu. Jaj. Hej, ty budeš mít killu, kámo. Já mám dva zatím, ten udal. Hej, zabr to. Nemám náboje tam. Do prčic. Zaludám tam, no hodně jsem dal. No už úplně bez náboje, no úplně. Teď je fire sale, zkusí něco koupit, jestli máš prachy. Chová muničá nebo něco si koup. A. On tě našel. Co, ale co tam vypadá, velký špatný, že? A, selfko, můžu jít pryč. Počkej, ne. Tam mě dostali, jde dozad. Tam jsou dva teďka. Já jako neříkám nic, ale jak jsem reinstaloval ten komp, tak ten Warzone úplně, tyjo, plynulý, parádička. Jsem předtím měl ty vole lagy jak prase a docela klídeček, no. To by nějaký kvér. Bych jako chtěl ty své zbraně zpátky, no. Volá se ani netrefím.
Tady přistává. Downutej. Čili kam spadlo? What? Kam spadlo? The fuck? Hej, já jsem tady zabil borce a vůbec nevím, kam spadlo, ty vole. Už vůbec, hej. Maty. Nemáte to do ARK? Nikdo? Jo, já ti vyhodím, 60. To tam za tebou. Počkej, daj, a? Čekaj, to byla mrtvola asi. Kdo tam kouká na ty zemstovy? Jo. Že my jsme vzali ty zbraně, ale tady ten loadout, tyjo. Zkusíte mi pokrejt? Se úplně nevyšlo, jak jsem... Už je tady. Jede na tom... No. On by potřeboval snipu. Máte tam sniperku? Jste tady úplně marnej. Je kreknutej. Jste daleko. Ale je tam pilot. Ne, to už nestíhám, sorry, Míša. Tvej. Mám do ARK, jestli ti to pomůže. Co potřebuješ, Míšo? Co potřebuješ, Míšo? ARK. Poznal máš to, no. Tak já ti vyhodím zásobák, aspoň jeden. Hlavně ty dveře kouma, který se tam vzal. Odkud? Nevím vůbec. Tady na tým. Skočil dolů zase. Míšo, hlídej to. Máte to? Pláty? Potřebujete pláty? Já bych potřeboval, no. Máš na sebe tu, jo? Bantinu. Takže jsou někde blízko. No, tak to je jedno. No, tam oni jsou teďka pod náma. Jo, oni tady lezou potom... Dveře. No, dobrý. Či jich
Jsou jenom dva. Jsme tři, takže pět posledních. Tady je. Pojďme ho skrapit. Krikalej. Za tebou. Ne. Ne, jsou debil. Je tam vevnitř. Tady je. Chapa, už jde. Ne, ty vole. Do prčic, druhá. To druzí, taky pěkný.